Takže ahoj, já vás zdravím. Zdravím vás u dalšího videa na našem kanálu Carp Family Količáci. A nacházíme se na jedné místní svazové vodě nedaleko bydliště a já se tady budu snažit ulovit si nějakého prvního kapříka letošního. Je to asi 13. vycházka a mě se zatím ještě letos v roce 2023 kapr nepoved. Když nebudu počítat těch prvních 5-6 vycházek, kdy ta teplota vody byla, ona je ještě furt studená, ale prostě chodil jsem už někdy koncem ledna, února, tak tam, když přijde ta ryba, tak je to opravdu výjimečně, takže teď je to nějaká 13. vycházka a doufám, že se nějaký kapřík povede. Budu lovit z dalekého odvozu. Nemám na to úplně speciální odvozový pruty, ale myslím si, že dokážu tady s těma 360 prutama 3 fíty 12 fítovýma prutama 3 libry dopravit tu montáž zhruba do těch 100-110 metrů úplně v pohodě. Budu používat helikopterovou montáž, tu si později ukážeme ve videu. Takže máme celkem pěkný počasí, pofukuje trošku vítr, sluníčko, zhruba 5, 6, 7 stupňů, má tedy v noci celkem dost mrznout, takže ta voda je furt stále dost studená, ty noční teploty, pokud jdou pod nulu na bod mrazu, tak prostě ta voda se nedokáže se přes den natolik ohřát, aby ta rybí aktivita byla vyšší, než je doposud. Ale třeba si nějaký kapřík povede a já vám moc budu ukázat kapříka ve videu. Takže budu se snažit něco natočit, abych vám ukázal, jak chytám já na místní svazovce pomocí helikopterové montáže. Takže takovouhle montáž já používám při nahazování do větších vzdáleností. Samozřejmě není to nic jiného než helikopterová montáž. Takže s čodrigovým návazcem, ten návazec možná by mohl být určitě kratší. Tady ta tráva hrozně roste a myslím si, že když ten návazec bude delší, tak mi to krásně bude stát nad tou trávou a ta ryba by to mohla líp najít. No. Samozřejmě ten návazec se při náhozu může točit kolem své osy dokola, tak jak správně helikopterová montáž má fungovat. Takže já to tam jdu teďka nahodit a budeme čekat na záběr. Tak jsem se právě probudil do chladného rána a vůbec nic to neudělalo.
teploty asi kolem minus 3, minus 4, takže se vůbec není čemu divit, že prostě to mlčí. A dneska už jsem tu sám. Včera večer tady se mnou byli ještě dva kamarádi a jednomu se teda povedl kapřík na takového malého panáčka. A měl něco kolem 50, takže nic velkého. Já jsem tu samozřejmě ráno o půlnoci vyndal a ráno ve 4 jsem to znova nahodil. A prostě je nějakých 9 hodin ráno a mlčí to. Hladina je téměř úplně klidná. Ani se ryby neukazujou. Jeden prut mám venku, jdu to teďka přebít a něco vymyslet a zkusit ještě udělat záběr. Mám ještě nějakých 4-5 hodin lovu, tak uvidíme, jestli se ještě povede docílit záběru. No je to těžký, tady to jarní chytání na této vodě je strašně těžký, protože se tady potýkám s takovejma bubákama. Takovejhle bubák tady na mě vyleze po každý ne, když prostě trefím to místo, kde ta tráva hodně roste, tak vytáhnu tohle a někdy to vytáhnu prostě čistší, ale tohle je bubák, no. Takže já to jdu očistit a jdu to přehodit. Dám tam asi nějakou plovečku a uvidíme. And he could be water like, but he's got those stranger eyes. Takže tato krátká výprava na svazové vodě je pomalu u konce. Pruty mám ještě ve vodě, ale za chvilku to půjdu vytáhnout. 24-hodinový lov pomocí helikopterové montáže bych hodnotil jako tentokrát neúspěšný, ale tak to někdy bývá u vody, že se prostě ta ryba nepovede, to všichni známe. Ty podmínky byly takové, jaký jste viděli ve videu, prostě roste tady na jaře prostě ve vodě takováhle tráva a odprezentovat montáž ve vodě je takřka jakoby nemožný, i když samozřejmě vymyslet se něco dá, což prostě jsem zkoušel, ten čodrigový návazec dá trošku delší, aby prostě ta montáž byla nad těma travama, ale zřejmě se v těch travách moc ryby nekrmí, nezdržujou, takže se ryba nepovedla, nevadí. Samozřejmě se uvidíme brzo zase u vody, u nějakého videa nebo u nějakého streamu na kanálu Carp Family Količáci. Tak se mějte, já to tam ještě chviličku nechám. Věci už mám pobalený, jenom čekám, jestli se to ještě náhodou nerozjede. Tak se mějte. Tschüss.